Dáci a vodačky, milé děti, ahoj. Jsem rád, že jsme se sešli tak, jak každoročně u slavnostního a výročního ohně na řece Ohři na téměř jejím konci. A jsem rád, že jsme se tady sešli všichni, v jiném počtu možná ještě větším než posledně. A myslím, že se to bude nadále zlepšovat. Viděl jsem tady nějaký takový, jako jsem já. Takže pořád budeme mít chtít. Tím jsem se chtěl dostat rychleně k hlavnímu bodu dnešního večera. Začneme čtení. Tady je moje pravá ruka, tady je moje levá ruka. Tu se umaslovat pravá ruka. Přátelé kamarádi, kdo chce být pokřtěn za nového vodáka, tak ať si předstoupí. Pamatuješ tenkrát to bodlo? Vaník pičo. Vaník pičo! Zahoďte to. Já nevím, sebeobrana není. Zahoď to! Zahoď to! Zahoď to! Kam se jede? Já chci taky, třeba. Kde se zada ukončuje. Promiň. Já ho musel sebrat to pán. Ticho, ticho. Nechtěnej všechno. To je čistá voda. Mě podle se to natáčí. Děkuju. Jestli budu mít rána sračku. To bude v tom 10. Haňulo, Haňulo, taky. No, my jsme poťáky ohňozdornej. Říkali, že je do mrazu, ale... Mám nějaký detaily. Ale on stojí za tábora. Hodí detaily. Naproti tobě za ohněm. Ale tam stojíte jak tramvaj, tam se děje stojí jak ve děláš takový živej štík? Takže děkujeme za křest. Je to začátek, kamarád. Přátelé kamarádi, vy co se nechcíte, jděte běžte. Pojďte tady na tu stranu. Jdete do prdele z těch kolejí. Nazdar, že ty se taky chceš. Já už jsem dávno vykřená. Jo, tam to je. Frisko, Simči. Řekni. Hrozný, jo. Hodinná paninka. Musím dát pořádně přes prdel, ty vo. Jak se Ahoj, Bořánku, ty taky. Poprosím své pomocníky, ať se ujmou svých funkcí. Tak už je to hotovo. Pravá ruka, levá ruka. Diváku! Přátelé kamarádi, můžete jít tady do zádu, kdo jste plácný, ty co nejsou tady zůstanou, ale jenom si. To se plácneš potom. Teď jenom dělá ochranu. Martine, plát! Já ti plácla, protože ty se neplát. Já tě klidně plácnu, ale ty jsi dávno stěná, ne? No, tak vidíš. Čeho jsi ty? Já z Bedrunky. Já jsem z Bedruňky, já jsem od Tablanice.
To je bedna! Jo! Bedna trika! To je bedna! Blíž hlavně, daleko. No, ten boheň, aby tam byl částečný. Hele, ty. Pájo, mám ten. Odsaď, pojďte. Já mám asi 10 prstek. Kamile, ale já bej tebou, tak bych to vykonal hodně daleko. Nejsníku, to je dobrý, viď? Ukáž se, jak se tváříš. No, konečně dvojicích vidíme. No, zezadu to je, máte vidět, jak jsou posypaný tím. Baník pičo! Jdeme holuby! Holuby! Ale jestli to je mouku, pánek. Ty jsi můj háček! Ty jsi můj háček! Přátelé, kamarádi, to jsou ty, co ty tvoří pořád. To je pro ty prasáče. Jezino! Ty debile! Co je to za hajzla? Páčo, taky místa na hlavě. Kamil se chystá do Vatikánu. Přátelé, kamarádi. A je něco z jihu. inovace. A je. Makarony. Hajzla jeden. Makarony, něco z jihu. Nejdřív si vás posolím, pak vás sežeru. Chodí do bohně, Jsi Tatarku. Malinka už toho má normálně křičí v ruce. Malinka má ráda křičí. Jak má ty ruce? Jak to místě na těsto Já si myslím, že to asi cítíš. Tamko, pičel tam na tebou. Já ho zabiju. Co by za to dali, že Ty vole, v Karlových Varech za to dávají miliony. tak ne, nebude. Já si šéne. Zimňařaně. A zase zimňařaně. A tady taky a tady půl. Tady taky zimňařaně. My tě umejím, neboj. Zvedni mu ty tenky. Malý málo, já, jo, nedělej mi to.
Nedělejte toho, prosím. Ticho, ticho, ticho. Ticho, holky, ticho. Tak jde do ty, jak tam teče ta větší místova. Počkej, tak ještě počkáme. Přátelé, běžte tady oči, tady potřebuji první místo, běžte si tam na druhou stranu. Ale si něco pálí. Oheň se pálí, to je zajímavé. Měla bych se vejklat. Ohřejvejte se, ohřejvejte se. Tady prosím vás, běžte tady